vozíček, vole. Tak Když Sveru už odchází. jsem měl toho šáka, tak kdo chce vozíček? Vela, pojď sem. Hej, 3 koruny chceme. Baka nejde, šnek, vole. Ale brutální opíkáč. Jo, to zvohnul ty, jak zbral toho šneka. Ty jsi za to chytl a za toho šneka na ty ruky. A to by nešel sundat, tak ty jsi to tak vohlašku byl, vole. Není kde vám pokazí normálně. Ale ještě nemáme jeden batik. Ty vole, hej, ale jako víš to, takhle si sednu, ale nemít jako... Máš kupek. Ale počkej, když tam otočíš, jak budeš... Taková univerzální rychlovka. To myslím, že jsem vám potvrdil, že to musím poslal do prdele. Jaký to bylo? Hej, to natáčí. Víš, nenatáčí.